do nosu to dostaneme. Mňu, mňu, mňu. Teď pozor. Máňama, máňama. Do nosu to dostaneme. I do čela. Máňa. Teď máňama, méně, máňama, méně. Do nosu i do čela. Celá hlava nám zní. Je dutá, musí znít. Máňama, ještě méně, máňama, ještě méně. Ano. Dutá hlava nám zní krásně, ano. Máňama, ještě méně, máňama. Zpěvem k srdci. Srdcem vlasti. A vidím, že přišli i žákyně z vedlejší třídy. Velice mě těší tento zájem. Ne nadarmo zahajujeme dnes hodinu zpěvu takhle pěkně vlastenecky. Vlast je v úzkých, vlast je na roztrhání. Spějme ji tedy ku pomoci. Dnes obohatíme její písňový poklad. Příště možná i zlatý. Dostali hlas do nosu? Dostali. Dostali ho do čela? Dostali do nosu i do čela. Výborně. Jelikož je prosinec, začneme písní prosinec. Máme sníh? Máme. Máme. Kdo ho zajistil? Novák. Výborně. Nováku, za odměnu budeš chumelit. Pojď, vylez si nahoru. Je prosinec a vrabec prosí, mějte lásku v duší. A listonoši klapky nosí na promrzlých uších. Spí včelí spí bílá zahrada, spí světa půl, mráz řeku otřádá. Koledu si dítě zpívá, hlas má trochu tklivý, však v jablku se hvězda skrývá, budem dlouho živý. Spí včelí spí bílá zahrada, spí světa půl. A vrabec prosí, mějte lásku v duších, a listonoši klapky nosí na promrzlých uších. Spí včelí úl, spí bílá zahrada, spí světa půl, mráz řeku obřádá. La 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 la.
Kristýnko, kdy ses narodila? Zajímá mě rok. 1981. 1981. Vidíte, a písnička, kterou jste zpívali, se narodila roku 1967, viď? Ano. To jste byli všichni ještě na houbách. Ano. Vy jste si klidně chodili po houbách a my už jsme pilně pracovali. Každý měsíc jsme složili píseň. V lednu jsme složili píseň Leden, v únoru píseň K únoru. Hodně písní. Jsme složili tenkrát. Já jsem si myslel, že bych taky zaspíval, že bych zaspíval Září, kdyby byl zájem. Ovšem, kdyby byl zájem. No, tak když jinak nedáte, tak teda zaspívám. Ale nemyslete si, že budete během Září jenom tak lelkovat. V těch obálkách, co jsem vám rozdal, podívejte se tam. Tam máte čistý list papíru a na ten budete kreslit, co vás při písničce napadne. To proto, aby se ten televizní divák nemusel dívat pořád na mě, poněvadž bych mu zevšedněl. Jo? Aby pan režisér měl na co prostřihávat. Aby mohl chvíli divák koukat na mě, chvíli na obálku, pak zase na mě, pak zase na vaší kresbu. Kdybyste kreslili mě, tak by se divák díval zase na mě, jenomže na nakreslenýho. Čímž bych mu zevšednil tuplem. Je to jasné? Jasné! Jasné. Tak jenem. Stáří, zlaté slunce září, malátně a svůnavou. Žáci, žáci, ve slohové práci, píšou jak nám ptáci, mizí nad hlavou. Švestky se modrají, jablka sládnou, podzim jde po kraji, rybníky chladnou. Obal se pavoučku hedvábnou nití, ulétni pod zimu, nebo tě chytí. Září, září, na léto jde stát, slunce září, malá tě a spůnavou. Září, září, na léto jde stáří, zlaté slunce září, malá tě a spůnavou. Švestky se modrají, jablka sládnou, jde po kraji, rybníky chladnou. Obal se pavoučku hedvábnou nití, ulétni pod zimu, nebo tě chytí, nebo tě chytí. Září, září, na léto jde stáří, zlaté slunce září, malá tě a svůnavou. No, Jardo, myslím, že ho můžeme spustit. Jdem na to. Patrně. Ano, ano. Stačí tak. Kdo uhádne, co to je? Ireno? Lustr. Ne. Petro? Vycpané zvíře. Ne. Jardo, připrav se. Tuš. Já škubnu. Pozor. Žáci a žákyně, máte před sebou klasický dámský bicykl. Vy si možná říkáte, to je toho kolo, ale co vynálezů muselo být vynalezeno, aby mohl tento geniální dopravní prostředek vzniknout. Základním vynálezem je kolo na hřídeli. Aby se mohlo otáčet, někdo musel vymyslet kuličková ložiska. Aby se dalo pohánět, muselo být vynalezeno kolo ozubené a taky řetěz. Kolomas. Ano, kolomas. Kolomas. Nebo tohle, to je geniální vynález.
Ten váleček, to je torpédo. Ten umožňuje jak pohon, tak brždění. Kolomas! Už jsi říkal kolomas. Ale to byla kolomas do předního kola, teď myslím kolomas do zadního kola. Tohle je plášť. Kdo ví, co je pod ním? Mařenko. Duše. Duše. Někdo musel vynalézt duši. Záplaty. Ano, Petře, záplaty, lepidlo, a nebo, no? Hustilka. Co jsi to říkal? Hustilka. Aha, ty myslíš hustilka. To si pamatujte, říká se rytíř a hustilka, taková pomůcka. Ne, rytíř a hustilka. Kolomas. Jardov, neotravuj pořád s tou kolomazí. Ale kolomazí. Do šlapek taky a do pedálu se musí promazat. Pojď, spustím ho níž. Jo, počkej, tak. Ale základním vynálezem děti je ta skutečnost, že když je kolo v pohybu, dá se na něm udržet rovnováha. Tomu ovšem uvěříme až ve chvíli, kdy přestaneme padat. Že kolo je vozidlo jednostopé, ale může být i dvoustopé. Kdy? Mařenko? No, v zatáčce. V zatáčce. Všimla jsi si jistě, že když třeba projedeš louží, tak jsou za tebou dvě stopy. To já jsem koupil zánovní kolo z třetí ruky. No, já ho viděl. No. A to za sebou zanechává dvě stopy furt. To jo? No, ano, ano, přední kolo jednu stopu a zadní kolo druhou stopu pěkně vedle té ano. první. Na to si dávejte pozor, když budete kupovat zánovní kola, aby nebylo nabourané. Ty jsi koupil nabourané kolo. První nebo druhá ruka ti ho nabourala. Kolo, které má hnutou kostru. No ale mě to nevadí. Já mám taky hnutou kostru, jenže na druhou stranu a tím se to vlastně vyrovnává. Jardo, postav se takhle. No, dobře. Tohle to je kolo dámské, jak vidíte. Tady chybí rám. To proto, aby dámy, které tenkrát jezdily v dlouhých sukních, nemuseli přehazovat takhle nohu přes sedlo, což by pro ně bylo sebevražedné, ale mohli ji krásně, elegantně provléknout tady tím prostorem. A tohle, to se už málo kdy vidí, to je síťka proti vniknutí sukně do drátů. S vynálezem automobilu a motocyklu to vypadalo s kolem bledě. Zdálo se, že má odzvoněno. No, no, no. Ale i v těchto pro bicykl těžkých dobách se našli lidé, kteří zůstali starému dobrému kolu věrni. Byli to lidé z Podunají, Povltaví, Porůří, Povolží, čili lidé z rovin. A pro ty jsme složili píseň Holky z Polaví. Žádná holka z Polaví, z Polavíčka, bez jízdního kola by, bez bicyklu, ani chvíli nebyla, ani chvíli nebyla. Zkuste holce z Poděbrad, Poděbradská brána, jízdní kolo odebrat, jen to zkuste. Každýho by zabila. No jo, ty se s tím nemodlá. Každýho by zabila. Do školy i do úřadu. Na kole, krásné vzadu, krásné vzadu. Na kole, navštěvujíte ty strýce. Za mé zlaté copánky, ke kolu si za krátko, za kratičko, si šroubujem sedátko, za řídítka, pro malé polabánky, pro malé polabánky. Do školy i do úřadu, na kole, na kole. Krásné předu, krásné vzadu, na kole, na kole.
pole, pola banka, pola vím své žití, pola pane, všichni chcete mít do školy i do úřadu. Nejlepší kolo je eska, eskadrata. Krásné předu, krásné vzadu. Sukně se rády zapletou do drátů zadního kola. Ochranné síťky dodá Mirek Kulda Nymburk. Perany jsou dobrá řídítka, ale nikoli pro čelní náraz. Perany, perany, tuc! Na kole, kola banka, kola vím své žití, kola pane křičí, cikrásko míti. Na kole, kola banka, kola vím své žití, kola pane křičí, chci tě míti. A teď pomůžeme našemu lidu. Nevím, jak je to možné, ale náš lid nemá kloudnou blahopřejnou píseň k narozeninám. Když má narozeniny Angličan nebo Američan, tak mu zaspívají co? Tu, to znáte, Happy Birthday. Umíte to? Ano. Dobro, zkus to doprovodit. Happy Birthday. Anglosasum je hej, ale když má narozeniny našinec, tak co mu zaspíváme? Od jižních Slovanů jsme si vypůjčili to známé živio, živio, živio. To umíte? Naší vlastní českou narozeninovou nemáme. Ne. Nebo máme? Máme, kdo si se vedu narodil. Povstaň, povstaň, povstaň. Ano, to je pravda, tuhle povstaleckou píseň máme. A já myslím, že to není ta pravá narozeninová, že by se dalo blahopřát touhle písničkou. Jestli můžu něco říct, no? Tak podle mě je tohleto spíš píseň nátlaková, vyložená metla abstinentu je to. Mm-hmm. Tu složil nějaký Hostinský, já vím, o čem mluvím. Já znám život, jo? To složil nějaký Hostinský, aby měl velkou konzumaci. Asi jo? Jo, protože tam, ať ses narodil, kdy ses narodil, musíš konzumovat alkoholické nápoje. Ano. Jo, a to tak, že do dna, do dna, do dna. To naše nová blahopřejná píseň česká, ta je vhodná i pro abstinenty. Má dvě místa, kde si lid sám musí doplnit patřičná jména. A to jméno oslavence a jméno nápoje, kterým se oslavuje. Ano? Já bych to vzal konkrétně. Má někdo z vás, jak tady sedíte, narozeniny? Včera jsem měl. Včera měl. A má dneska někdo narozeniny? Nemá. Tak akorát ten včerejší. Aby ho vzal. No. Když není dnešní, je dobrý i včerejší. Bude tvrdý. To máte jako s chlebem. Jak se jmenuješ? Franta. Franta. No tak to bych chtělo setřít Pavla a napsat tam místo toho Frantu. To uděláme. Sutažená, ano. Jo, setři Pavla, napiš Frantu. A co budeme pít? Tak pít, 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 pít. Děti mošt, máme ho tu dost, a my pedagogové perliví. Ano. Perliví. Tak škrtni víno, napiš mošt. No, a nic nám nebrání, takže ano. Jedem. Jak rádi máme tě, štěstí, zdraví, štěstí.
celý pluk a proto tukneme jedno tu, tukneme raka tu, tukneme říká víc už ani tu. Franta má narozeniny, my máme fan jediný. Štěstí zdraví, štěstí zdraví, hlavně to zdraví. Štěstí zdraví, štěstí zdraví, hlavně to zdraví. Ne, že bych tedy chtěl naši novou narozeninovou píseň nějak vychvalovat, ale ona je skutečně univerzální. Dá se třeba použít, já nevím, při oslovách ředitelů. Ačkoliv ředitel ne, ten je trojslabičnej, ten by nešel. No tak se ředitel rozloží do trioly, to jde. Ukaž. Takhle. Ředitel má narozeniny a my máme přání jediný. Nebo při oslavách různých institucí, pokud ovšem nemají příliš dlouhé názvy, třeba... Ministerstvo zahraničního obchodu má... To nejde, ale škola by šla. Třeba škola má 100 let. Udělejme oslavu školy. To bude. Škola má narozeniny. My máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví. Hlavně to zdraví. Není nad zdravé školství, že si na světě. Že jsme se s Jaroslavem Uhlířem namáhli úplně zbytečně, že náš lid narozeninovou píseň nepřijme a bude si dál zpívat živio, živio. No ale bude sám proti sobě. A víš, že to se někdy lidu stává, že je sám proti sobě? Já jsem zase slyšel, že je dobrosrdečný. Kdo? Lid. Jo. Že má dobrý srdce. Lid je v jádru dobrosrdečný. Český lid je v jádru dobrosrdečný. Slovenský lid je v jádru dobrosrdečný. Ruský lid. Ano, ruská duše. Ano, se říká ruská duše. Anglický lid je v jádru dobrosrdečný. Anglický klid, ano, se říká. Srbský lid. Srbské ražniči. No, bohužel. Prostě všechny lidi jsou v jádru dobrosrdečné, ale to jádro děti bývá dobře schovaný. Následující píseň je o dobrosrdečné ženě. Jmenuje se Zlatnická. Hrnce! Drátujeme, letujeme! Hrnce! Je to vás nehladá, paní! Dámička, panáčku. Pojďte milost, paní, kastroly, hrnce. To nemá cenu. Ale má. Provdala se krásná pana za švarného zlatníka. Byl to chlapík, radost sama, teď však stále naříká. Všechny jeho zlaté pruty ukradli mu zloději. Je z té ztráty celý žlutý, nemá žádnou naději. Když ho žena utěšuje a je celá dojatá, zlatník u ní zpozoruje, že má srdce ze zlata.
dej mi srdce, ženo milá, na těla z něj na už nic, živnost bys tím zachránila, nehrozí nám pak už nic. Dobrá žena srdce dala ku prospěchu živnosti. Strašná změna se s ní stala, zlatník pláče lítostí. Vždyť mu zpívá darmo jedu, ve sklepě ho zavírá. Do čaje mu míchá jedu, zlatník zvolna umírá. Než svou duši neby pustil, odhodlal se k závěti. Vše, co věděl, do ní zhustil, můžete ji slyšeti. Učinil jsem kvůli zlatu z dobré ženy cynickou. Tohle to mám za odplatu, hynu smrti klinickou. Učinil jsem kvůli zlatu z dobré ženy cynickou. Tohle to mám za odplatu, hynu smrti klinickou. A kdo nasypal, jde pryč. Dobrý výbor. A bude se soutěžit. A bude se soutěžit o tento Frantův dort. Děkujeme ti, Františku, posaď se. Vy jste družstvo A a vy jste družstvo B. Každé družstvo si ze svého středu, to znamená asi tady od někud, vybere nejlepšího čichače nebo čichačku. Kdo má dobrý čuch? Kde je čich? Víte mimochodem, jaký je rozdíl mezi čichem a čuchem? Čuchají psi a čichají lidi. Já myslím, že psi taky čichají. To je jinak. Kdo ví, kdo ví rozdíl mezi čuchem a čichem? Říká se, já mám na to čuch. Na co třeba se? Třeba na lidi. Na lidi má někdo čuch. Ten se mi nezdá, na to já mám čuch. Jo. Ale nám nejde o čuch, ale o čich. Kdo má nejlepší čich? Hlaste se. Kdo nemá rýmu? Ty? Máš dobrý čich? Tak dobře, tak ty budeš družstvo A. Nejlepší čichač. A kdo tady jste? Ty? Dobře, tak ty budeš čichat za družstvo B. A my budeme čichat, co je v těchto třech dozách. Pojďte sem dvě písařky, kdo umíte psát. A ještě jedna. A nebo to stačí, Škalenko, ty napište. A, Ben, ano. Čichačkám zavážeme oči. Abyste totiž do těch doz nemohli koukat. Ne, tady čichačka, tady je čichačka. No, pěkně, a najde si to na to, na oči, zamazí to na oko. A ještě čichání, jo, ještě tohle. Jardo, ale to nikdo neuhádne. No, ale je to ze všeho nejdůležitější. Dobře, tak to bude nepovinné, tohleto, ano? Ale nejdůležitější. No, nepovinné věci bývají vždycky nejdůležitější. Děvčata, pojďte sem, já vás takhle povedu. Vždycky vám dám jednu dozu čichnout a do tří vteřin musíte říct, co to je, anebo nevím, ano? Metronom je Jarda, třikrát uhodí do klávesy. Soutěž začíná. Pozor. Neví. Tak zkusíme tady. Neví, dobře. Doza číslo 2. Heřmánek. Heřmánek, napiš A, Heřmánek. Ty, co si myslíš, že to je?
Heřmánek. Taky Heřmánek. A teď, aby to bylo spravedlivé, budeš čekat z trojky nejdřív ty. Mateří douška si myslíš? A co ty? Taky mateří douška. Taky mateří douška. Tak a teďka tady, poslední, to je takový ten větší pytel, nejdůležitější. Jaká sláma. Sláma, napiš A sláma a B. Seno. Seno. Ano, můžete si sundat. Pravda je takováhle, že v jedničce je mateří douška. Ve dvojce je to, mám trojku, že jo? Ve dvojce je skutečně Heřmánek. A ve trojce, vám to prozradím, je lipový květ. Tady to nepovinné, to je skutečně seno, ne sláma. Můžete se podívat. To seno. Čili které družstvo zvítězilo? Zvítězilo Bčko. Seno. To rozhodlo to nepovinné. Vy jste B, čili pro Bčko tady mám dort. Prosím vás, rozdělte se a dejte taky hlavně Frantovi, protože on je jeho vlastně. Tak, tož celou soutěž jsme dělali proto, aby každý rozuměl písni Soňa ví, Soňa ví, proč je seno voňavý. Jak je seno voňavý? A já si tohle to vemu, aby se někomu nezadrhlo za nechty. To já mám pro králíky. Žárovičkou 0,3 vaty. Svítím si a hledám volný priváty. Všude mají devizový cizince. Dneska, lásko, nebudem spát v peřince. Soňa si píše deník a zapsala tam seník. Seník. Soňa ví, Soňa ví, jak je seno voňavý. Soňa ví, Soňa ví, jak je voňavý. Soňa ví, Soňa ví, jak je seno voňavý. Soňa ví, Soňa ví, jak je voňavý. U levýho ouška mateří douška, u pravýho spánku voní po Heřmánku. Soňa ví, Soňa ví, jak je seno voňavý. Soňa ví, Soňa ví, jak je voňavý. Soňa touží navštěvovat hotely, kde vám dají snídani až k posteli. Z toho mráčku asi pršet nezačne. Koukali jsme na ceny, jsou přízračné. Soňa si píše deník a obsala tam ceník. Jo, ceník. Soňa ví, Soňa ví, jak je seno voňavý. Soňa ví, Soňa ví, jak je voňavý. Soňa ví, Soňa ví, jak je seno voňavý. Soňa ví, Soňa ví, jak je voňavý. U levýho ouška mateří douška, u pravýho spánku Heřmánku. Soňa ví, Soňa ví, jak je seno voňavý. Soňa ví, Soňa ví, jak je voňavý. Soňa ví, Soňa ví, jak je seno voňavý. Soňa ví, Soňa ví, jak je voňavý. S
seno pro králíky a potlesk pro nás. A taky pro kapelu. Je, tu jsme zapomněli představit. Ano, to jsou pánové ze SRPŠ. Ano. Na saxofon Franta Havlíček. Na kytaru Milan Šteruský. Na tahací harmoniku Pavel Drescher. A na klávesové nástroje Jirka Štroner. Já bych chtěl ještě podotknout, že všichni pánové přišli zahrát zadarmo. Samozřejmě. A ještě bychom představili kamarády z Japonska, kteří nám přišli vypomoci. Jsou to pánové Kawai, Roland a Yamaha. A říkají, že hrajou prakticky na všechno. A za hrst rýže. No. A já bych bez řečí nasadil mokré plavky. Jdu. Ne, nebojte se, děti, pan Ulíš se tady nebude svlékat. On jen odchází do exteriéru, aby nám zaspíval píseň Mokré plavky. Mimochodem, jaký byl ten dort? Yeah. Co, můj? Tvůj? No, byl, byl taky. Otáčel na prstě mokrýma plavkama takovou vzpomínku na léto s lávkama. Upadlý hřebínek a on hned zvetýho zeptal se, zda by šla do kina letního. Co hrajou, já nevím, prej něco o moři, točí si plavkama a přitom hovoří. Pod nosem něco mu tmavýho rašilo, v hlavě mu nejspíše pořádně strašilo. Řekla mu, já nemám čas, já ještě nemám čas, mě čekají ruční práce, recitace, plavání. Tohle to mi podezřele zavání, mě čeká gymnastika, atletika, angličtina. Já jsem ještě maminčí. Otáčel na prstě plavkami mokrými, film je prý přírodní a trochu do krimi. On že by zakoupil pro oba lupeny, asi byl bohatý, i když byl hubený. Řekla mu, prosím tě, nespat si z jahody, já byla s holkama normálně u vody. Ty se tu objevíš, neznáš mě, já tebe, a přitom cítila, že stoupá do nebe. Řekla mu, já nemám čas, já ještě nemám čas, mě čekají ruční práce, recitace, plavání. Tohle to mi podezřele zavání. Mě čeká gymnastika, atletika, angličtina. Já jsem ještě maminčina. Ty se tu objevíš, neznáš mě, já tebe. A přitom cítila, že stoupá až do nebe. Kdo z vás někdy uspával dítě? Zajímá mě, kterou ukolébavku si nasadila, aby dítě uspala? Halí Belí. Ta je pěkná, Halí Belí. Znáte ji? Znáte ještě nějakou jinou ukolébavku? Neznáte žádnou? Víš, Jardo, je to pravda. No. Já když uspávám vnoučata, tak nasazuju většinou takovou tu dvoutónovou. Možná, že ji znáte. Hou, hou, krávidou, nesou mlíko pod vodou. A ta naše jalovička u božího kostelíčka. Kostelíček hoří, stodola se boří. Skoč, panenko, do vody pro ty černý jahody. Proč pak ji tam skákala a tak dále. Ale tato ukolébavka, zajímavá věc, uspává jenom nemluvňata. Když to mluvňata, ty naopak burcuje ze spánku. Protože oni se vyptávají, proč hoří kostel? Proč se stodola boří? Proč má panenka skákat do vody pro černý jahody, co pak rostou pod vodou a tak dále, prostě neuspává. My s Uhlířem jsme usoudili, že ukolébavek je třeba jako solit a tak jsme složili úplně novou, takzvanou mravenčí ukolébavku. Jak z názvu vysvítá, je schopna uspat i mravence, což si ukázat nemůžeme, poněvadž mravenci, jak víte, v
této době dlouhodobě spí, kde? Mraveništi. V mraveništi, ano. Ale co si ukázat můžeme, slyšíte ten dřev? Že uspává i malé dítě. Vaše spolužečka Jitka Krejčová byla tak laskavá a zapůjčila k našemu pokusu svou vlastní z brusu novou sestru Moniku. No ta je hezká, ta je hezká. Monika je, nespí, jak vidíte, nespí, ano, slyšíte, že pláče. Monika je nemluvně, nelze se s ní tady domluvit, je malá a tudíž ještě naprosto neúplatná. Není tedy možné, že by po dohodě s námi předstírala spánek, aniž by spala. Čili bude to regulární pokus, že ukolébavka plní funkci, kterou byla složena. Dlužno říci, že to dalo práci. Ano. Náš první pokus o ukolébavku nebyl moc dařivý. Napsali jsme. Zavřít oči, koukej, zavřít oči, nedělej už neplechu. Je hromada hodin, děti z jiných rodin jsou už dávno v pelechu. Tato ukolébavka neuspávala. No, strašně řvali kojenci, no, když ji slyšeli. Ukázalo se, že není dobré jít na děti takhle přímým apelem, aby spali. Je lepší vzít to oklikou. Hákem přes ano. Mravence. Já prosím teď kameru, aby ukázala, že dítě je ve stavu bdělém, vidíme to, oči otevřené, ano, teď nám dokonce krásně pláče. Nebyl Monice podán nějaký uspávací medikament? Ne. Nebyl? Nebyl jí namočen dudlík do odvaru z makovic? Nic takového? Nic makového jí nebylo podáno. No, jenom si dojíte, tak. Dudlík je povolen. Čili bude to regulární pokus, který může začít. Kamera bude průběžně sledovat, zda s Monikou není houpáno ani pojížděno. Slunce šlo spát, za hromádku klád, na nebi hvězdy klíčí. Už nepracuj, mravenečku můj, schovej se do jehličí. Slunce šlo spát, za hromádku klád, na nebi hvězdy klíčí. Už nepracuj, mravenečku můj, schovej se do jehličí. Máš nožičky uběhané, tak těžký. Pojď, lůžko máš odestlané, v plátku od macešky. Spinka a sní, mravenec lesní, v hromádce u kapradí. Spinka sám, s maminkou je tam, ty kadlama ho hladí. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la.
krásný, v hromádce u kapradí. Nespinká sám, s maminkou je tam, ty kadla má ho hladí. Viděli jste sami, vy ve třídě i vy doma u televizoru. Teď se jí probudil. To nevadí, hlavně, že uspávačka uspává. Děkuji Monice, děkuji Jitce, děkuji rodičům, jestli se doma dívají. Skvělé dítě, skvělá ukolébavka. Kolomas. Co? Kočárek by potřeboval promazat kolečko. Ano, kolomas a bude to i skvělý kočárek. Že by? No jo, přesně. Je to tak, hodina zpěvu končí. Takže, nashledanou. Ať se za rok zase v téhle sestavě sejdeme, poněvadž zpěvem k srdci, srdcem k vlasti, rozloučíme se, jak máme ve zvyku, písní Není nutno. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být ti smutno, natož, aby se brečelo. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nekřestí? Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Nemít prachy, drahý! Nemít srdce, zažít krachy, nevadí, zažít nudu, jo, to vadí, to vadí. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo, hlavně nesmí být ti smutno, natož, aby se brečelo. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo, hlavně nesmí být ti smutno, natož, aby se brečelo. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo, hlavně nesmí být ti smutno,